Čau lidi, jsme New Element a když už děláte průsery ve škole, tak jako by tak, aby se na to nepřišlo. Nějaký konkrétní? Jo, tak já třeba, když jsem byl v 6. třídě, jak jsem zapálil koš ve třídě. Promiň. No, to je dlouhý ten příběh, ale je to dlouhý? Já to nemůžu říkat. Já jenom, že jsem taky zapálil umyvadlo při chemii. Jak jsme ho zapalili umyvadlo? My jsme vylili ty skumavky a pak jsme tam hodili, jakoby zapalovačem jsme škrtali, jestli to chytne nebo ne. A ono to blaflo úplně tak celé. No, takže to jako já. Já jsem jako takovýhle věci nedělal, mě spíš vždycky někdo nachytal někde s nějakou holkou. No, jsi klasik, to nás ne. Já jenom jedničky schování samý prostě jedničky za vzornou docházku, že jo, takže já nic. A vlastně jednou jsem propad ve čtvrtletí. To jsem byl ve třetí jako propad z učednictví. Já jsem nikdy neměl 4 na vysvědčení, maximálně šprt. Maximálně 3. Já jsem měl to v pololetí na Gemplu 2.